Ahoj, se jmenuji Adam Vojnár, vítej u dnešního dílu Adam Vojnár podcast. Dneska je mým hostem Vojtěch Stehno, ahoj Vojto. Čau, a vítejte všichni, zdravím. Dneska natáčíme tady v tomhle skvělém domě ubytování, jmenuje se to Domek Skve. Kousíček úplně od centra Brna, je to krásná nová stavba. A Vojtu jsem si pozval tady do natáčení, protože Vojta se svou firmou Forinus Brno se tady o tohle celé stará, má to ve správě a proto jsme dneska vlastně tady. Vojto, zmínil jsem Forinus Brno. Jak tady tohle všechno vzniklo a co vlastně Forinus Brno je a co dělá? Mm-hmm. Tak Forinus Brno je Forinus Brno, ale je to i Forinus, že máme pobočky v dalších městech, v Praze, v Olomouci, Hradci Králové, Plzni a tady v Brně. A vzniklo to asi 10 let zpátky, kdy my jsme jako ještě studenti s kolegyní Sandrou Tkačukovou starali jsme se o cizince, o studenty, dělali jsme jim party, jo, takovýhle věci, vyzvedávali jsme z letiště. A pak jsme si říkali, hele, končí už jako to studium, něčím bychom se měli taky začít živit, protože to byla jako nezisková organizace. A my jsme si říkali, tak pojďme do něčeho takovýhleho. Protože mimo jiné v Hradci Králové, kde jsme začali, byla konkurence, na kterou prostě byly stížnosti od našich kamarádů, cizinců, tak řekli, hele, založte si to a trošku tady to udějte eticky pořádně a ne, že cizinec znamená zlatý důl, ale že cizinec dostane dobrý podmínky, ale ne, že bude oškubaný. Takže tak to vzniklo. Kde jste je vyzvedávali v tom Hradci Králové? Vyzvedávali odkud a vozili kam? My jsme vyzvedávali v Praze na letišti. Že většinou přilítali na letiště, takže to bylo takový, oni sem přilítli a teď nevěděli co, takže my jsme byli ve studentské organizaci ESN Body System a to je vlastně celorepubliková nebo spíš celoevropská síť podobných organizací neziskových a většinou jsme měli jednoho člověka našeho, který vždycky pro ty lidi zajel, dovez je na koleje, ubytoval je, pomohl jim na začátku. Bylo to nějaké zaměstnání tady tohle? Nebo to byla firma? Pro mě? No? Ne, to byla čistě jako nezisková studentská aktivita při škole a byly to zkušenosti. A odtamtud teda potom vzniklo Forinus se založení. Jo? To znamená, že to chcete dělat trošku jinak, jinak to uchopit z jiného konce. Jak jste to začali dělat jinak a jak to děláte vlastně jinak dneska od té doby, co jsi pracoval pro tuhle organizaci? To je dlouhá doba. Jinak určitě v tom smyslu, že to děláme profesionálně a tím nechci tady jako dělat to promo, ale spíš v tom smyslu, že ta studentská organizace nikdy nebude mít takový silný, když to řeknu, právní zázemí, to know-how, který jakoby my jsme schopni garantovat na roky dopředu. V té studentské organizaci se ty studenti změnili po roce třeba, jo, někteří dostudovali a tak dále, takže jakoby nebyli schopni, a to nemyslím vůbec zlé, poskytnout nějaký služby, který my jsme schopni. Jo, když to řeknu, ten student, který jako spíš zábavu tam pomáhá studentům ze zahraničí, tak nemůže vědět třeba z oblastí nemovitostí, na co by si měl dát pozor u pronájmu bytu, jo? Jak správně předat byt, aby pronajímatel ho nějako nenapál a takovýhle věci. Takže to je jako, si myslím, rozdíl v té profesionalitě a ve službách, který ta studentská organizace zadarmo není schopná jako poskytovat. My si samozřejmě za to dneska ty peníze bereme, protože my ty lidi naše taky musíme platit školení, a investovat do té značky a všechno, aby to prostě fungovalo a ten klient dostal tu dobrou službu. To znamená, že kdysi to bylo vedené studentama, bylo to pro studenty a tím pádem ta profesionalita trošku pokulhávala, protože to nebylo vedené jako biznes, který potřebuje mít ty peníze, ten příjem k tomu, aby to vlastně celé fungovalo, bylo podchycené, jak si říkal, po právní stránce, aby byly smlouvy, jaké mají být, aby byly procesy nastavené, prostě musí to být biznes. Jenomže když to vedou studenti a pracují tam studenti, tak vlastně oni se pořád střídají a není tam nikdo, nějaký koriádro, které by to vlastně drželo. Přesně tak. Jo. To je to důležité, co jsi řekl, že a jsou tam i činnosti v té firmě, které prostě tomu klientovi musíš jakoby dát ty služby a jsou jakoby nudný, když to řeknu, aby je dělal student zadarmo ve svým volným čase, jo, připravovat smlouvy a já nevím, tady dneska řešíme věci typu, aby všechno bylo v pořádku vůči český obchodní inspekci a takovýhle věci, jo. To já chápu, že ta studentská organizace, ty lidi to dělají, že jsou nadšený, že je to baví a dělají to ve svým volnu zadarmo.
Mm-hmm. S jakýma věcma se studenti ze zahraničí nejvíce potýkají u nás v České republice, že nefungují nebo naopak potřebují největší nějakou pomoc? Mm-hmm. Já bych to rozdělil na ty studenty a ty pracující, protože my dneska, to je ještě k tomu posunu, my jsme začínali, 90% byli studenti, naši klienti, dneska už třeba studenti jsou 40% a zbytek těch 60% jsou pracující v nadnárodních firmách typu IBM, Infosys a tyhle. A to, co ty studenti potřebují, tak ty většinou potřebují to hlavní zajistit bydlení. Ano. To je toto první. Potřebují ty, kteří jsou ze třetích zemí mimo EU, tak potřebují řešit jejich víza, to, že se po příjezdu tady musí zaregistrovat, případně prodloužit to jejich vízum, ten dlouhodobý pobyt. A to jsou asi ty základní věci. No a pak takový ty drobnosti, že jsem tady novej a nevím, kde si sehnat uklizečku, pokud chci. Mm-hmm. Chci nějaký doporučení na mobilního operátora. Mm-hmm. No. Kde si založit bankovní účet. A jsou to drobné služby, které my děláme spíš jako bonus, benefit, není to nic výdělečného pro nás, ale děláme jim to, protože to k tomu patří prostě. A odkud studenti nebo nestudenti, ti pracující, z jakých zemí nejvíce pocházejí? Dá se to určit? Přemýšlím. Je to mix. Řekl bych, my nemáme moc studentů třeba z Ameriky. Myslím si, že Američani nemají za tolik důvodů sem jít studovat. Máme samozřejmě hodně klientů po celé Evropě. Španělsko, Řecko, Norsko, severní země hodně tady studujou. Z Anglie. A máme samozřejmě i z Asie. Jo? Tajvan, Japonsko, Čína. A tak dále. Takže ze všech zemí. Jak dlouho to trvá připravit toho studenta vlastně, nebo nejenom studenta, já pořád říkám studenti, ale ono, tady nejsou i studenti, jenom studenti. Ale jak dlouho vlastně trvá ta příprava celková, než vás prvně někdo kontaktuje, dejme tomu třeba z Asie někde, třeba dejme tomu z Vietnamu to může být, než si může koupit letenku, přiletět a vy ho vyzvedáváte na tom letišti? No, tak je to delší proces, je to proces třeba na, když to řeknu, 3 měsíce. Cca, kdy on musí zažádat o vízum, splnit ty všechny věci, aby dostal to vízum a mohl vlastně přiletět. Jo. Takže to ještě není tak dlouhá doba, 3 měsíce? Není. Musí udělat přijímačky ještě, pokud je to student, takže ty jsou zase ještě někdy řádově předtím. Takže my jsme jeden čas měli i projekt Czech Universities, kde jsme vyloženě dělali promo českým univerzitám v zahraničí, konkrétně v Dubaji. Já jsem tam 3x ročně třeba lítal a byl jsem tam. A vlastně ten proces začíná někdy cca v květnu, v červnu, kdy oni tam třeba si dělají přijímačky, květen, takže oni udělají přijímačky, pak v červnu, v červenci jsou přijatí a v tom červnu začíná řešit víza, aby září, v říjnu mohli přijet. Mm-hmm. Nestýská se ti po ježdění 3x, 4x ročně do Dubaje? Jo, jako svým způsobem jo, protože Dubaj jsem si zamiloval, ta jako je krásná, ale pro mě i jako biznisové je krásná. Ten duch, co tam jako dejchá, ten biznisový, ta velikost, to, jak se tam všechno dělá ve velkým, v krásným, to je jako super inspirace a já jsem dojížděl vždycky jako nabitej. Na druhou stranu 2x, 3x ročně to stačilo, protože ty vedra a obecně ten způsob žití je tam jiný, než jsme tady zvyklí a já jsem rád jako za Čechy. Jezdíš teďka někde do nějaké země, tak jak jsi jezdil do té Dubaje? Ne. To byla jednorázová taková akce na chvíli. Jako. Bylo asi 3 roky, nebo jak dlouho to trvalo. Aha. A teď už ani necítím, že to je můj účel to jakoby dělat. A mám už rodinu a už je to takový usaditější trošku. Zasadit strom, splodit syna. Přesně tak. Přesně a umřít. Ne, zase si myslím, že mám zábavnější život. Co myslíš, že české školy dělají špatně ve své propagaci v zahraničí? To je dobrá otázka. Je to blbý to říct, ale jsou jakoby prostě, já to nemyslím zlé, prostě je to státní instituce a dělají to některý jakoby z kost na těle. To znamená, já dám konkrétní příklad. My jsme nabízeli univerzitám, že uděláme takový jako sharing veletrhů, že my jako agentura budeme na veletrhu někde v zahraničí, třeba v Dubaji, a budeme tam zastupovat třeba 6 univerzit. Ano. Protože oni ty univerzity tam jsou zvyklí jezdit. Ale jezdí tam sami za sebe, takže my jsme nabízeli, bude to vlastně stát 1/6. Takže můžete jet třeba na 6 veletrhů, ne na jeden. A
já jsem se setkal s několika případy, kdy jsme říkali, a my budeme chtít třeba jenom jakoby nějakou provizi za toho studenta, který se zapíše. Mm-hmm. A oni řekli, že ne. Že oni radši dají těch 120 tisíc za to, že pošlou dva lidi na ten veletrh, ty si tam postojej, rozdají letáčky a jdou zpátky. Jo. A za mě, já vím, jaký to je na tom veletrhu stát a toho klienta fakt jako oslovit, čapnout, jo, získat kontakt, pak s ním komunikovat a tak dále. Takže tenhle ten proaktivní přístup tam chybí a někdy bohužel bych řekl, že to je vyhazování peněz. Jo. Rozdáme letáčky a ani nevím, jestli z toho přišel. Máme splněno, prostě někde si to odškrtneme a všichni jsou spokojeni. Peníze tak. Zaplacené, všichni jsou happy. Tak, tak. Mhm. Přitom ale bych řekl, že pro univerzity jakoby je to důležité jako zdroj i příjmu, že to jsou samopláci, kteří si to platí. A pro školy je to, si myslím, dobrá jakoby položka, která jim pomáhá přežívat. Třeba v Británii jsem zjistil, že přibližně 1/3 veškerých, možná až k polovině se to snad blíží. Teď abych nekecal, něco mezi třetinou a polovinou těch příjmů těch vysokých škol tvoří vlastně studenti ze zahraničí. Je to možný, no. To jsou obrovské peníze. A to teď musím říct, že vlastně lidi, kteří jsou z Evropské unie a studují v Británii, tak jsou braní jako Britové, takže vlastně jako domácí, takže od nich ty peníze neproudí. Všechno to proudí především z Asie, z Číny, ze Spojených států a podobně. A z Afriky. Jo, to je dobrý point. Já jak jsem se tam pohyboval, tak jsem viděl přístup těch třeba amerických, anglických škol, který tam jakoby dělali to samé, co já, ale oni to dělali ve jménu přímo té univerzity, nebo to byli zaměstnanci, a dělali to daleko, bych řekl, jako modernějc, proaktivnějc. Ty peníze tam jako do té propagace sypaly docela jakoby dost, nebo neřekl bych, že by jí utráceli zbytečně, ale bylo vidět, že je to pro ně důležitý tam v té Dubaji být a ty studenty nabrat. Kdežto přístup českých škol, některých mě přišlo, hele, jestli chceš studovat, tak si to nějako zařiď a přejď na přijímačky tady. Jo. Já bych řekl, že to je celkově přístup i českého biznesu. Ne samozřejmě každého biznesu, ale spíš je to v takovém nějakém českém povědomí, jakože pokud já něco dělám a dělám to dobře, tak si mě prostě musíš najít. Jo. Ale když se podíváme potom do zahraničí, tak prodává ten, který je nejvíce vidět, nejvíce slyšet. Samozřejmě za ním musí ten produkt nějaký stát, jo? Který je jakž takž jako dobrý. Ale neumíme vůbec prodávat. Jako u nás na té domácí půdě ještě fajn, my to nějak chápeme. My víme, že to takhle prostě blbě funguje, ale když má teďka český produkt nebo česká vysoká škola vjet do zahraničí, tak tam si myslím, že to bude jako katastrofa v porovnání. Jo, jo, je to tak a řekl bych, to je to, co by asi jsme se měli víc naučit. Za těma školama jinýma z Ameriky a tak stojí to jméno, jednak Amerika. Jo, ono, už jenom to, že přijdeš a já jsem v České republice a nabízím studium v Čechách a tady stojí nějaká americká škola a říká, pojď studovat do New Yorku. Jo. Tak to najednou takhle klesneš. Jo. A teď s těma jako špatnýma prodejníma schopnostmi ještě klesneš takhle. Jo. Takže ty potřebuješ ty prodejní schopnosti a marketing tak vylepšit, aby ses dostal aspoň takhle. Jo, a ty klienti o to začali aspoň uvažovat, protože tak to je. A já si vždycky říkám, proč ty vyspělý země, bo ty studenty tak bojují. Ano. A buď je to ten možná příjem, jak říkáš, možná obecně ten stát ví, že pro ekonomiku to není špatný, jo, že se tam točí. Je to příliv peněz. Jo. Studium medicíny je školní 300 tisíc ročně a co vím od kamarádů, co tady studují, tak jednou tolik ještě dám na živobytí tady, takže ten student přinese 600 tisíc každý rok. Jo. To spousta, to málo kdo v České republice jako utratí 50 tisíc měsíčně. Jo. Jednak si myslím, že půjde teda o to, že ti lidi, kteří studují v tom zahraničí, tak asi nebudou sociálně slabí v té dané zemi. Jasně, to znamená, jasně. Že i oni přinesou nějakou kupní sílu do té země, to je první asi věc. Ano. Možná prestiž pro tu vysokou školu, ale hlavně si myslím, že přijde i k nějakému kulturnímu obohacení vůbec celého místa, kde se ta škola nachází, kde ti lidi bydlí. Ale především si myslím, že může jít o ty talenty, kteří v České republice jo, jsou, ale proč nenabrat talenty taky ze zahraničí? Aby tady zůstali a vlastně pomohli tomu českému biznisu, tomu českému státu, nebo neziskovce, nebo zrovna nějaké nemocnici k tomu, že tam přijde ten člověk, který tady vystuduje a je ze zahraničí, který by tady jinak vůbec nebyl. Ano, ano. Jo, takže já si myslím, že to mají tady tenhle ten přesah asi. Funguje to tak a funguje tam vlastně to, já nevím, chci říct doporučení, nebo to word of mouth, že ten student, i kdyby tady nezůstal potom pracovat, tak on se vrací domů a on tam mluví o České republice. Jo. A u těch doktorů je to vidět. Jo. Já to vím, že ty doktoři v cizině mají dobrou pověst. Ano. Takže dobrý doktor a teď se ho všichni ptají, a kde jsi studoval?
České republice na Karlově univerzitě. Aha, jo. Karlova univerzita, prestiž, jo, roste. Karlova univerzita má velmi dobrý jméno. Já jsem se setkal s případem, že nevěděli, kde je Praha, ale věděli, že tady je Karlova univerzita. Nebo znali Karlovu univerzitu, Prahu neznali. Aha, to je zajímavý. To je vždycky v zahraničí slýchávám akurát, jo, to je země, kde Poborský, Čech a tak dále. A Havel ještě ano, to je pravda. A bylo by pěkné, kdyby si nás pamatovali i kvůli univerzitě, to by bylo super. Jo, jo. Teďka se nacházíme v zajímavé stavbě, jmenuje se Domek, Skve, Domek, a je to kousíček od centra Brna, je to brané jako Brnostřed tady už, nebo ještě ne? Možná asi jo. Ty jsi mě zaskočil, nevím. To je v podstatě jedno. Ale je to vzdušnou čarou, nevím, 500 metrů k Vaňkovce a tak asi jo. 10 minut pěšky k hlavnímu nádraží, takže já to beru jako centrum. Co je to tady za budova? Kdo tady bydlí? Kolik je tady vlastně jednotek? Domek je ubytování pro, my říkáme, pro mladý profesionály, young professionals. Je to vlastně bydlení pro studenty, ale hlavně i pracující, mladý, řekl bych třeba v průměru do 30 let. Je tady 158 bytových jednotek, ubytovacích. Jsou to malé jednotky, ale mají tu výhodu, že vlastně tady v tom domku je celý spodní patro, taková, my tomu říkáme relaxačka, což je vlastně místo, kde, jako tady vidíme, jsou tady prostě místa na sezení, je tady, já nevím, PlayStation, televize, kulečník, ano. Je tady místo na společné vaření, jo, hodně ty studenti ze zahraničí nebo obecně rádi vaří společně, jo, takže oni tady nanesou věci do trouby, upečou, snědí. Fakt? Mají tady studovnu, takže ta je zase tichá, že tam mají klid na studium, že někdy třeba rádi vypadnou z té místnosti svojí a bydlej, nebo jdou si studovat dolů, nebo s kamarádama si můžou, jo, studovat spolu. Takže je to ubytování cílený přímo na lidi, bych řekl, singles, to znamená, který většinou nemají ještě nějakou rodinu, nemají závazek a chtějí ještě tak nějak si užívat s tou partou lidí. Myslím, že tady je dobrá komunita, jo, že oni se tady dole můžou potkávat, mají tady posilku. Jo. Takže kdo nechce být sám někde v 1+7, jo, a říkat, co budu dneska večer dělat, tak tady má vlastně to prostředí, který může využít. Takže bych řekl, že to je bydlení s benefitem. Mm-hmm. A bydlí většinou sami teda v tom bytě? Jo, většinou jo. Máme tady pár studentů, kteří bydlí čistě jako studenti dva, ale většina jsou sami maximálně třeba v páru, že tam bydlí jako dva. Přítel s přítelkyní. Takže to je velký projekt pro vás. Vy se vlastně staráte o celou správu téhle budovy? Jo, my vlastně majitel, investor, developer, firma CTP, tak vlastně tu budou vlastní. Oni si zajišťují, já říkám, ten tvrdý facility, to znamená vyloženě údržbáře, úklidy, ale my se staráme vlastně o zbytek, to znamená prohlídky těch pokojů, řešení smluv, řešení prodlužování smluv, hlídání toho, kdo kdy končí, aby se to obsadilo. Máme na starosti vlastně to, aby ty jednotky byly připravené do dobrého stavu před nastěhováním, takže ty uklizečky si jakoby koordinujeme, udržbáře. Děláme tady nějaký trošku jako kulturní život, že sem tam tady děláme nějakou akci, jogu, já nevím, sledoval si tady třeba mistrovství světa ve fotbale, jo, a podobně. Jak je to tady se složením studenti versus pracující? Já mám dojem, že když jsme to naposledně jako si čekovali, tak to bylo, že třeba 60% pracující, 40% studenti. A jak to je zahraničí versus domácí? Češi to bude tak 5%, bych řekl. Uhum. A těch 5% Čechů jsou to, myslíš, místní, jakože Brňáci, anebo spíš od někud jinou z jiných koutů České republiky? Víš co, to nevím, znám jenom jednoho osobně, ten vím, že je z Prahy, takže to nedokážu říct, ale... Jasně. Nevím. Ale vím, že jako Čech taky šel jsem kvůli té myšlence, jo? Že ještě mladý, chce si užívat, jo? A tady má prostě takový ten život, je tady recepce, jo? Tak jsem tam přijde na recepci, pokecá si s recepčním, jo? Tak se tady potkají, jdou na terásku a je to takový cool. Je to jediný takový projekt, o který vy se staráte, anebo toho máte více? Je to jediný takovýhleho rozsahu. Ano. Řekl bych i, že doufám, když tak někdo opraví, ale že to je jediný projekt, který takový jako v České republice je. Toho charakteru. Velkýho, s těma všema výhodama, společná prostorama, s recepcí a tak, neznám jiný. Vzniká teď v Praze v Holešovicích, The Fizz. Zaměřený ještě k tomu vlastně
hlavně asi na ty studenty, tam je to hlavně čistě, na cizince. Tam je to čistě na studenty, přesně tak. Jo. A jsou v tom dobrý, je to firma, já nevím, jestli rakouská, německá, mají v Rakousku, ve Vídni, v Německu takovýhle domky. A dělají to dobře, jo. Mají pěkný malý jednotky, ale těm studentům to stačí. Kde všude se nachází Foreigners? Říkáš, není to jenom Foreigners Brno, tak v jakých městech ještě? Praha, Plzeň, Hradec Králové, Olomouc a jsme schopni obsloužit i Ostravu. A jak to je potom se složením vlastně cizinců versus těch, co tam bydlí, jakože domácí zákazníci? Jak to je s tím složením tady tohodle? Jestli v Brně říkáš, tak 95% asi zahraničí, 5% místní, tak to může být třeba v Ostravě, v Plzni, v Praze. Jakoby našich klientů myslíš? Ano. To bude to samý. My jsme jako čistě zaměření na ty cizince. Promo máme mezi cizince a Čechy máme jenom tak jako, že nás třeba někdo zná, jo, má nás rád. A musím říct, myslím si, že co máme feedback od klientů, tak máme nadstandardní ten customer service, ten přístup k tomu klientovi. Pozitivní, fair, win-win-win, etický. Jo. Tak si myslím, že to láká nějaký Čechy, obzvlášť třeba v těch realitách, kdy bohužel tak to je, že někdy ta realitní branže, mě to jako mrzí, nemá tak dobrou pověst. A teď jsem se bavil na poradě s dvěma kolegyněma, oni říkají, scháníme byt, ale to je strašný, jo. Ty někteří realitáci, to je strašný, ta komunikace. Schání byt, studenti schání byt, nebo pracující? Normálně pracující kolegyně, jedna scháněla na pronájem a druhá scháněla ke koupi, jo. Tak si myslím, že nebo to je to, co my chceme. Děláme to prostě lidský, děláme to profesionálně, ale aby ten člověk u toho měl jako dobrý pocit. Jo. Co myslíš přesně tím lidský nebo dobrý zákaznický servis? Hodně to používá. Je to vidět skoro na každém webu právě, že někdo dělá něco lidský jinak, výborně se zaměřením na zákazníka, ale jestli máš třeba jedno, dvě, tři nějaké konkrétní věci, podle čeho se to dá třeba nějak měřit nebo spozorovat? Mám drobnosti konkrétní, co mi teď napadá. My chceme po našich lidech, aby odpovídali a komunikovali. Jo. Neexistuje, že mi někdo napíše poptávku a já si řeknu, ten byt je obsazený, tak mu ani neodepíšu. To je jedna věc. Mně se to často stávalo s realitákama, nedostal jsem ani odpověď. Stačí napsat, omlouvám se, ale je obsazeno, nebo je to už pryč. To je jedna věc. Naši lidi to dělají fakt jako s úsměvem na tváři. A vědí, že ten klient se u toho má cítit dobře. To znamená, ne, že přijdu na prohlídku, jako se tady podívejte. Jo. Tamhle je obývák a tady je kuchyně. Jo. A co víc chcete slyšet. A máš to takový ten pocit, že ještě toho realitáka otravuješ. Jo. Tak vím, že to, co naši lidi mají dělat a vím, že dělají, tak prostě mu to všechno popíšou, jo. Projdou to s ním. Co je pro vás důležitý, jo? Trávíte čas víc, já nevím, v práci nebo doma? Protože to jsou důležité otázky, že když mi řekne, já trávím hodně času doma a chci klid na psaní, tak já vím, že mu můžu říct, a to je ta věc, že jsme jako se snažíme být čestní, že řeknu, hele, ale tady je docela rušno. Nechcete to zvážit, mám tady ještě jiný byt. Jo. Jako někde jinde, třeba v Brně, byt v nabídce. Přesně. Aha. Který jako tím, že se ptám a zjišťuju ty potřeby, ano. Tak zjistím a možná mu s tím pomůžu, že on s tím třeba nemá takovou zkušenost. On nevidí, že dnes teď je 9 hodin a je tady klid, ale že v 11 tady začíná prostě obrovský ruch a bude vlastně pak naštvaný. Jo. Já bych mohl sice schrábnout provizi a mít vyřešeno, ale nebudu mít ten dobrý pocit. Jasně. Takže customer satisfaction prostě na číslo jedna. Jo, bez zákazník spokojený. Na co tady lidi nejvíce naráží z toho zahraničí, když vlastně tady žijou v té nějaké bublině? Oni přijedou z toho zahraničí, vy je vyzvednete, vy je tady ubytujete. Celkově bych řekl customer service hodně podobný, možná lepší než někde v zahraničí. Bydli tady v této budově vlastně mezi cizincama furt. A teďka mají vlastně vyjít do toho svého zaměstnání nebo do té svojí školy, klasickou českou MHD, zajít na poštu, zajít do obchodu. S čím se nejvíc potýkají? Co je nejvíc rozčaruje? Je to jako furt ta mentalita česká, že jsme trošku jako odměřenější, bych řekl. Ale já vím, že se to strašně lepší. Jo. Já mám kamaráda z Nigérie, on vyrůstal v Dubaji, má 6 sester, každá se hrá prostě na jiném kontinentě, takže má fakt krásný rozhled. A on jako říkal, on tady začal studovat, nevím, 15 let zpátky, 10 let. Aha. A on říká, ale to se strašně změnilo. Jo. A když jsem přišel, tak pomalu přišla nějaká babička, můžu se vás dotknout, jo, že byl černej. A že lidi byli fakt jako nepříjemný. Jo. A dneska, jak on na to reagoval?
On je takový v pohodě, takže... Jo, jo. Jak se dotkněte. Smál se. Děkuju. Okay. Ale on sám říká, že se to strašně mění, jo? Že myslím si, že ta i naše třeba mladá generace tím, že hodně cestuje do zahraničí, jo, umíme jazyky, tak se to jako zlepšuje a myslím si, že už je to dobrý a pak záleží v jaký ty, jak říkáš, bublině ty jako se pak pohybuješ. Já si dokážu představit, že člověk, který tady je na domku, má nás a pak jde do té své nadnárodní firmy, kde je zase mezinárodní prostředí a mluví se tam anglicky, tak je vlastně v pohodě. A i jako vnímám, nevím, že i na těch úřadech a tak se to lepší, ale často slyšíme od klientů, jo, že jsou z toho takový nesví, že on přijde slušně a řekne dobrý den, neumím česky a teď ta poštěčka na něj nebo někdo prostě vychrlí jo, a, on, yeah. A ještě ho seřve pomalu jo, a on ani neví za co. Jo. Jo, to je právě to, no, že s tím jsem se setkal, třeba jsem měl babičku v nemocnici a my jsme tam přišli celá rodina, no a babička na tom byla v té době dobře a první věc, co bylo, tak zdravotní sestra na nás vlítla, že nás všechny seřvala, co tam vlastně děláme, co tu děláte, nevíte, že máte jít tam tury nebo tady tury, jo, prostě to nesmíte, to a my úplně šli hotovi, jo. Jako my ano. Jsme domácí, nás to ještě... My jsme si řekli ještě OK, ale třeba přijela část rodiny, kteří bydlí v Rakousku už 30 roků a to bylo něco, jo, to bylo jenom Ježišmarja. My tady bydlíme v Rakousku teprve pár let, ale tohle jde vidět, to je ten rozdíl, to je ten rozdíl té české povahy, to znamená cokoliv kdo udělá, tak ideálně ho zdupat, zjebat, říct mu, co má dělat, jo, nařízení a teďka se někde jdeš mimo tady tyhle kolejnice, které ti tady ukážu, tak prostě jo, hned ty křídla krouhnout. Tak. No a ty jsi to řekl dobře, to je to, co já vnímám, že ty říkáš, my jsme místní, my to ještě jako... My to chápeme. Chápem, nebo tak, jo. Ale to je vlastně strašný, když to uvědomíš. Je, no. Ty naši klienti jako ti řeknou, hele, to přeci neexistuje, ty seš, já nevím, v nemocnici, ty seš tam ten pacient, ty seš ten klient a třeba ta sestřička nebo někdo. To je, jak kdybys přišel, já nevím, do hotelu a recepční se seřvala. Zákaznický servis. Jo, no. A my řekneme, nevím, no tady je pan doktor. Moje mamka třeba prostě si stěžovala, že doktor je tak hnusný na ní. A říkám, proč k němu chodíš? Ten člověk si nezaslouží, aby pak inkasoval z pojišťovny peníze za péči od tebe. Jo. A to ty cizinci často jako vidějí, že oni jsou zvyklí ten servis jako vyžadovat a prostě, teď to nemyslím ve zlým, já jsem tady klient, já jsem tady pán a ty seš jakoby, nechci říct sluha, ale ty tady zrovna seš v roli toho jakoby služebního. A já jsem si v Dubaji třeba všimnul, že v té roli služebního oni jako umějí bejt, ale nebere jim to sebevědomí. Mně přijde, že nám Čechům, když mám bejt jako ten služebnej, tak mě to bere to sebevědomí. Jakože sám sebe ponižuju. Že se ponižuju, jo. A oni to jenom berou, to je moje role teďkon. A možná večer se potkáme v baru a otočí se to, že ty tam zase budeš číšník a já tam budu po svý šichtě v nemocnici, budu jako v restauraci a zase se to otočí. Jasně. A to mně přijde, že si ty cizinci jako vnímají, že to není jako normální to tý poštěžce nebo tý, já nevím, recepční nebo tak prominu. Já jsem se s tím setkal právě v Británii, mě tohle zarazilo, když oni tam vlastně na úřadě mluví o lidech, kteří tam přijdou něco řešit na úřad, jako o zákaznicích. Customer, number, blá, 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 jo, Prvně mi to nedošlo, ale později, až když jsem tam žil delší dobu, tak jsem si říkal, no jo, teď vlastně i to, jak oni mě přijmou, usadí, posaďte se, toto, tamto, tady jsou papíry, s čím jako můžu pomoct, jo, tak prostě si říkám, ono to fakt takhle je, že jo, fakt je člověk zákazník. Když to u nás je to ten, kdo někde pracuje, ideálně teda pokud jde o úřady, nebo jde o ty nemocnice, samozřejmě už se to mění, jako není to už, co to bývalo kdysi, tak vlastně ten úřad, ta nemocnice, tak ti ostatní tam jsou kvůli ním, jako jo, když to je vlastně obráceně, že jo, ta nemocnice jim má pomáhat, ale je to jinak celé nějak pojaté, nevím, jsem rád, že se to pomalu mění, jako tady to. Mění a to my se snažíme pomáhat, když se řeknu i těm našim pronajímatelům, jo, který s náma pronajímají byty, nebo jim je spravujem, že vlastně když to ten majitel nechce dělat, tak to děláme za něj a vlastně tomu cizincovi ten servis tady děláme dobrý, aby se tam v tom bytě cítil dobře. Myslím si, že je to jedna jako z těch puzzle, z těch částí, proč třeba ten domek jako tak dobře funguje, protože ten domek prostě není to klasický jako byt na pronájem typu
ber nebo nech bejt. Mm-hmm. Jo, já ti tady nabízím 10 000 za měsíc, akceptuj nebo neakceptuj, líbí, nelíbí, ty chceš, já nevím, navíc tady skříň, ale to si zařiď naschle. Jo. Mm-hmm. Ale to, co jako my děláme, že se snažíme tomu klientu jako víc stříct a hledat ty řešení. A minimálně aspoň mu to jako podat lidsky, hele, sorry, říct to slušně prostě. To si myslím, že je jakoby ten rozdíl, ten domek, proč třeba má trošičku vyšší ceny, že na začátku dost jako Čechů, měli jsme hodně jako hejtů, jako to je drahý, jste se zbláznili. Mm-hmm. My to máme od začátku plný, jo? Nebo jasně první měsíce, než to zaplnilo, ale jako celou dobu si držíme 99,8% fakt? Obsazenost. Jo? Až teď covid nám to trošku zkazil, ale i tak je to furt jako dobrý. A myslím si, že třeba pro najímatele, kteří si to jako zaimplementujou a berou to trošku jako biznis, tu jejich investici, tak si myslím, že můžou třeba si říct o, já nevím, vlastně 500 větší nájem. Jasně. Protože ten klient, obzvlášť ze zahraničí, to cítí, jo. Hele, jedná se mnou dobře už na začátku, jo. Je slušný, dá se s ním domluvit. Já osobně bych si radši takový byt vzal a měl klid, než ušetřit 500, ale furt se dohadovat s tím pronajímatelem, který na mě furt něco bude zkoušet a tak dále. Nedovolat se mu, jo, a já nevím, co ještě. Ideálně ještě vůbec jsem nepodal výpověď, on už mi tam ukazuje někoho jinému ten byt, jo, a tak dále. To jsem se s tím taky setkal právě. Jak to vypadalo v průběhu koronaviru, když bylo všecko zavřené, lidi nemohli do zaměstnání, do školy, jak to vypadalo tady? Scházeli se tady, nescházeli? Nescházeli, jako musím říct, že CDPčka jako developer, oni dbají na ty, jako by všechno bylo tak, jak má být, takže tady to bylo, jestli se dobře pamatuju, zavřený, nainstalovali se všude samozřejmě dezinfekce, mám dojem, že teď nevím, jak často i teď se tady dělá jakoby dezinfekce prostředí, těch společných prostor. Zavřený myslíš jenom ty společenské místnosti, ano, lidi tady normálně žili, bydleli a chodili tak ven a zpátky. Přesně tak. Okay. Stalo se nám, že pár klientů odjelo domů a nemohlo se vrátit. Tak jsme řešili, že chtěli nějakou slevu, tak jsme jim dali nějakou slevu, protože stejně tady nespotřebovali energie a tak. Ale jinak bych řekl, že to fungovalo jako normálně. Měli jste nějaké výpadky nájmu? Ne v tom smyslu, že by někdo nezaplatil, ale samozřejmě v tom smyslu, že nemalý procento těch jako nájemníků teprve jako přijíždí do České republiky. Jo. A ta jako klientela nám odpadla, tak jsme si museli jakoby vystačit jenom s těma, co tady teprve jsou a třeba chtějí jenom změnit bydlení. Jasně, takže vlastně ten realitní trh jste museli tu nabídku uspokojit z místní poptávky z České republiky, jo. Když se hranice zavřely a oni nemohli přijet ze zahraničí. Jo, přesně tak. Jo. Ale jinak žádné nájmy, že by lidi dlužili ve velkém a tak dále, že by byly výpadky, nic takového. Ne. Tak ze 158 místo není špatný výsledek. Děkuju. Nám se jako za ty 2 nebo 3 roky, co to spravujeme, tak jenom jeden měsíční nájem nám utek, jinak se nám nikdy nestalo, že by tady byl neplatič. Vážně? Jo. Jo, máme dobrý systém na upomínání, vymáhání a tak dále, takže... Jasně, to musím. A tohle tenkrát byl nějaký spíš i naše trošku interní malá chyba, že jsme si ale nevšimli, že poslední nájem nezaplatil, tak jsme mu vrátili kauci. Jinak bychom si to strhli z té kauce. Ježiš. No, to naše chyba. Jasně. Jaký systém na to používat? Je na to nějaký speciální software na míru nebo Excelové tabulky? My máme vlastní informační systém, který jsme si jako naprogramovali. Ten máme hlavně na hlídání toho nájmu. Propojování s účtem třeba v bance? Jo. Že automaticky se párují platby? Ano. A plus si to kombinujeme s nějakou obsazenost, tak si hlídáme samozřejmě Excelové tabulky furt. Mohlo by to být lepší, ale nenašli jsme systém, který by byl už hotový a funkční. A zároveň jsme si dělali analýzu, kolik by nás stál si udělat vlastní, a to jsme zjistili, že... Kolik? Nevím, to byly 100 000. Fakt? Kdybychom to chtěli tak na míru, jak to potřebujeme. Ale to už je dlouho tomu, co jste to zjišťovali, ne? Ne, to rok zpátky. Fakt? Ne. Ježiš, já jsem měl v Británii systém na míru udělaný, který mě stál 27 000 korun před asi 7 lety. Mi ještě programátor říká, no, kdyby se to žádal o rok dříve, tak tenhle ten systém by vycházel 100 000. Pak najednou strašně klesnul. Ono to běželo na nějakém pozadí Microsoftu, co přesně. No a před 2 nebo 3 lety přišel za mnou známý a z účetní firmy a říká mi, no, my jsme si nechali od toho samého programátora nechat udělat nějakou nabídku a přišli jsme na to, že jo, bude to o něco dražší, ale bude to graficky přijatelnější, ještě než jsem měl já, jo. Bude tam další 1 000 000 funkcí navíc, bude to všechno propojené, krásné, dělat kafe to pomalu, bude skákat, tancovat a tak dále a vyšlo by je to možná do 50 000, jo. To znamená, kdysi 500 000 v
té době potom po nějakých 4-5 letech 50 tisíc, jo? Takže proto se ptám, kdy jste si to jako zjišťovali, jo? Ale to je asi otázka těch jako požadavků, jo? Určitě. Já jsem vystudoval IT a management, tak tomu trošku rozumím a dokáže se to lišit, jo? Takže jasně. těžký porovnat, ale my jsme tam jako těch požadavků měli hodně, aby fakt jako to všechno bylo zautomatizované, jako a to se nebavím jenom o těch platbách, ale o hlídání konce smluv, automatický smlouvy, podpisy na dálku, upozorňování, nějaký jakoby task manager na úklidy, údržbu a takovýhle věci. Ideálně hned rozesílka, připomenutí nájmu a tak dále. No, jasně, ale to zrovna je to nejmenší na tom, jo? To pak jsme se dostali, až když to rozpitváváš, jsme měli jakoby člověk, který nám to pomáhal si kreslit a až pak jako zjišťuješ, co všechno tam musíš jako myslet, podmínky a tak, takže. To je pravda. Kde bude Foreigners za 5 let? Kam směřujete? Foreigners za 5 let. My určitě směřujeme tam, aby jsme měli víc korporátních klientů, to znamená nadnárodní firmy, protože si myslím, že jsme jakoby největší lokální partner, firma podobného druhu, protože naši konkurenti jsou buď velký nadnárodní hráči, který si nás třeba často i berou jako subdodavatelé. A je to vtipný, někdy se nám stane, že firma XYZ, která působí celosvětově, za náma přijde, že chtějí tohle a tohle. Poslali jsme jim kalkulaci a oni přišli, že se omlouvají, ale že mají jako nadnárodně domluveného dodavatele. Jo. Takže sorry. No a za půl měsíce přišlo to přes 2 subdodavatele zase k nám. Akorát, že se to fakturovalo přes ty 2 subdodavatele, ale to je prostě korporát. A co to byl přesně za službu? Za službu, no. Tyjo, to bylo podle mě nějaký home search, to znamená nalezení jako ubytování. Aha, pro nějakou skupinu lidí, anebo jakože pro jednoho člověka na míru. Věřím, tenkrát ta služba v tom rozsahu stála 20 tisíc u nás a věřím, že někde oni za to museli zaplatit minimálně 50. Aha. Takže samozřejmě po cestě si tam ty vzali. Takže velká firma přišla za menší firmou a jim udělají nějaký průzkum trhu ohledně ubytování pro, dejme tomu, jejich manažerské nějaké pozice. Člověk, který by tady byl třeba na přechodnou dobu. A na to je třeba dělat takovéhle věci? Já myslím, že to je jednoduché, že firma zavolá do realitky a tím to pronajmou, je to. Ne, tak to je, já to chápu, je to způsob fungování korporátu. Jo? Oni to nedělají jako jednou, oni tohle z těch věcí mají jakoby víc, jakože tohle z těch manažerů, co se jim stěhou, a oni na té třeba minimálně evropské bázi mají plásnu 100 takových zakázek měsíčně pro své různé mateřské dceřiné společnosti různých zemí. Takže oni se jako nakontraktujou jednoho dodavatele, který jim slíbí, hele, my to uděláme ve všech zemích, budeme mít jednu smlouvu, tak jednu fakturaci, jednu kontaktní osobu a my to zařídíme. Jasně. A pro ten korporát vím, jako na smlouvací partnera, tam jsou zase nějaký jejich interní postupy, jo? Že musí udělat tender, jo? Vybrat ho, takže oni, aby udělali tender kvůli jedné zakázce, tady se jim to nevyplatí. Jasně. Takže asi tak. No. Vojto, kde v zahraničí všude chcete být? To je dobrá otázka. Jestli někde teda. Už asi nikde. Okay. My jsme měli tu vizi. Já jsem měl vizi, že bychom chtěli být v každém evropském hlavním městě. Ale nějak už nás to opustilo a je pro nás důležitější to budovat kvalitně tady, ne kvantitativně venku. A ta vize je spravovat víc takových domků, víc takových nemovitostí, protože si myslím, že jsme v tom dobrý, děláme dobrý marketing těm nemovitostem, takže nezajímají nás tolik jako správa jednotlivých bytů, ale spíš těch celých komplexů a majitelé, kteří tam chtějí trošku něco udělat jakoby maličko jako lepšího. Kolik jednotek třeba po Brně spravujete? Jsem to počítal někdy před půl rokem, to bylo třeba 200-250 jednotek. Včetně 158, kde se nacházíme. Jo. A v jiných, nebo celkově v České republice, máš něco v hlavě takové číslo? Nemám, protože některé naše pobočky jsou jako franchise, takže si to řeší víc jako sami na sebe, takže nevím. Nekoukáš jim ale nejvíc, nejvíc jako určitě v Brně, to je dominanta. Aha, dobře. No, teď se chystáme víc to nakopnout v Praze. Vlastně i druhá majitelka Foreigners, Andra, tak se stěhuje na nějakou krátkou dobu do Prahy, aby si to tam vzala osobně na starosti a rozjela víc takových jako spoluprací a i ty spolupráce s nadnárodníma firmama.
Vojto, poslední otázka, ještě než to dneska skončíme a podíváme se tady do nějakého bytu, třeba jestli bude nějaký volný ukázkový. Jasně. To je ten žádná celá 2% neobsazenosti, protože my ten jeden držíme na schvál neobsazený kvůli prohlídkám. Fakt? No super, tak to jsem rád mrknem. Takže máme vlastně 100% obsazenost. Ok, tak co tam budeme po tu dobu, je to 100% no bomba. Jo, jo. Kde bereš nějakou inspiraci? Přece jenom je to věc, která není úplně v České republice zvykem tady provozovat takovouhle činnost. A podle čeho... Vy jste začali v nějaké době tady tohle, Foreigners. To znamená, že vám něco chybělo na tom trhu. Hmm. Ale od té doby už uběhla dlouhá doba a člověka to může semlít ten systém. Zase ho dotáhnout zpátky na ten klasický biznis, jak se tady dělá. Jo? Jo, a jo. Tady není žádný role model, dalo by se říct, v České republice. To jo, to je dobrý. Na začátku, nějak? Víš co, cestování, protože tam vidíš, to se zase vracím k tomu customer servisu a k tomu, co jako vidíš, že tam dobře funguje a že ty se tam cítíš v tom dobře, tak to. Nemáme vyloženě, že bychom měli nějakou vzorovou třeba jakoby většího hráče, kterýho bychom sledovali a učili se od něj v úzovkách. Učíme se tak, že máme školící firmu, velmi dobrýho kouče, aby jsme posouvali jako spíš to interní fungování firmy, že ono to odráží i to, jakoby, jak působíme navenek, jo? Protože když my budeme mít dobrý komunikační skills, když u nás ten systém interní bude dobře fungovat, dokumenty budou založeny tam, kde mají, budeš mít dobrou, já nevím, informační databázi o svých klientech, tak se nestane, že ten klient zavolá, já tady mám problém s majitelem, bydlím, mám byt od vás, 2 roky zpátky mi ho Martin od vás zprostředkovával. My se omlouvám, Martin tady už není a my tady nemáme žádný dokumenty a vlastně ani nevíme, co máte za byt. Jo? Mm-hmm. Takže se snažíme posouvat a inspirovat v tom, jak ta firma má fungovat uvnitř, aby pak prostě měla ten pořádek a ty klienti to vždycky jako budou cítit. Mm-hmm. Pořádek v prostředí je pořádek v hlavě. Tak. Mm-hmm. A pořádek uvnitř je pořádek i navenek. Takže... Mm-hmm, správně. Vy máte teda interního kouče, který za váma dochází a nějaký kancelářský kouč? jo, jako není náš vlastní, jako je to externista, ale máme velmi dobrýho kouče. Má velmi dobrý know-how na řízení firmy celkově, ať už z pohledu financí, systému, organizace, komunikace, nabírání lidí a tak. Výborně. Takže to je asi taková naše největší inspirace a vlastně i třeba firmy, které fungují taky pod jeho dozorem, tak jsou pro nás inspirací, že samozřejmě jsou v jiných oborech, ale jak říkám, prostě řízení firmy je řízení firmy a jestli navenek ten produkt je biliardová koule, anebo domek, anebo spokojený cizinec, který tady má vízum, je jako to stejný. Ten systém musí nějaký být, musí být nějak nastavený a už je v podstatě jedno, o jaký jde produkt. Prostě jde o ten biznis jako takový. Jo. A to vnímáme většina našich jako pronajímatelů, kteří s náma třeba, že jim spravujeme byt, tak oni tohle nemají a nechtějí to řešit. Jo? Ano. A pak se stává to, co ty říkáš, že neodpovídají nájemníkovi na telefon, nechtějí to řešit, jsou nepříjemní. Tak my říkáme, hele, jestli vám to záleží, tak my to uděláme. Vy si buďte furt, teď to nemyslím zlé, ale neodpovídejte, my to budeme řešit. Jo? A vy budete spokojený, že máte spokojenýho nájemníka a budete spokojený, že nemusíte nic řešit. To je pravda, že ten trh vlastně, to je ten rozdíl mezi tím, že jestli je profesionální nebo není profesionální. Přesně tak. A já vidím, že Británie právě v poslední době strašně tlačí na to, aby jakékoliv pronájmy, které tam se stávají na tom území, aby byly co nejvíc profesionální. To znamená, ty lidi, co mají 1-2 nemovitosti, tak je to vytlačuje z trhu. Aha. To znamená různé certifikáty každý rok. Donedávna jenom plyn a kotel. Dneska už aj elektřina to bude co 2 roky. A když to nebudeš mít, jdeš do vězení. Nebo můžeš jít i do vězení, může tak skončit. A nebo pokutou 25 000 liber a podobně. Takže vlastně těch příkazů začíná být strašně moc oproti tomu, co bylo před 20 lety, kde nebylo třeba vůbec nic, tak ty malé hráči to vlastně úplně vykopne z trhu a zůstávají jenom ti, co chtějí to dělat opravdu jinak. Jo? To je dobrý, to se mi líbí. To se mi líbí a je to jedna z vizí, která mně se jako líbí spravovat co nejvíc nemovitostí, aby se nám třeba stávalo, že ten nájemník už mu nevyhuje ten byt, jako velikostně a tak, a půjde do jiného a půjde zase do našeho, protože ví, že se nemusí bát, že tam bude mít nějakého nepříjemného pronajímatele. Já mám osobní zkušenost, protože mám jakoby bydlím v nájmu,
to je paradox, já mám asi, postavili jsme tu šmerálku 19 investičních bytů, vlastním několik bytů svých, jo, pronajímali jsme 18 bytů nájemní dům, aha, ale bydlím v nájmu, jo, to je asi téma na jinou dobu, ale mě to v té době finančně dávalo smysl. Ano. Ale musím říct, že není to dobrá zkušenost s tím pronajímatelem a mě v tom není příjemně. A chápu už ten občanský zákoník, že někdy chrání víc ty nájemníky, protože podle mě, kdyby to nedělal, tak jako on je takovej, že bych se fakt bál, aby nepřišel a nevyhodil mě třeba ze dne na den. Jo. A já jsem řekl, že jak tohle to začalo, takže už jako znovu smlouvu neprodloužím, protože ten člověk si nezaslouží moje peníze. Takže to chápu, že se to ochraňuje a je to dobrý a myslím si, že pokud tady bude velká firma, velká správcovská firma nebo investor, majitel, který bude mít těch nemovitostí kupu, tak on si nemůže dovolit jednat špatně, neeticky vůči těm nájemníkům. Ano. Jo. Takže to mně přijde fajn, že se může ten trh jako skultivovat a nebudu narážet na někoho, kdo řekne, víš co, jsi v nájmu, tak jo, si to zařiď. A je lepší, když ten pronajímatel to bere opravdu profesionálně a ví, že ten bude investiční a není to tak jako, že o, teď se mi vrací, já nevím, synáček z zahraničí, tak prostě vykopnu nájemníka, jo, rodinu s dětma a prostě ať má kde bydlet. Jo. Jo, jo, jo. Takže jako když to bere profesionálně, takže jinými slovy, čím déle tam zůstaneš a všechno bude OK, budeš platit na čas, nebudeš ničit, tak já se budu o tebe starat a můžeš tam zůstat do konce života, jak chceš. Jo, jo, přesně tak. A já to vidím, že majitelé, kteří se o ty byty jako takhle starají, jak fyzicky, že je třeba si v vozovkách připlatí tu stovku, aby tam dali trošku lepší linku a tak dále, tak tam mají fakt jako slušnější nájemníky. A zrovna včera, předevčírem jsem se bavil s jedním pronajímatelem. Počkej, připlatí si tu stovku za lepší linku, myslíš 100 tisíc nebo 100 korun? Ne, obrazně řečeno, jo, ale mám na výběr, buď tam koupím gauč za, já nevím, 10 tisíc nebo za 14. Já to rápu, jen mě to zaradilo trošku, je tak. Jsou to jiný, ale tak jinak. Ten nájemník si pak třeba i rád těch pár stovek jako připlatí. Ano. Jo. A tohle ten pronajímatel má fakt, nevím, jestli desítky nebo kolik bytů. A on říkal, hele, já nemám problém s neplatičema, já mám furt jako skoro 100% obsazenost, ale já taky na těch bytech vždycky maličko dám třeba trošku lepší standard. Jo. A pak to láká taky trošku jako lepší nájemníky, takže já se s ním nemusím dohadovat. Je to prostě manažer z IT firmy, jo, vydělává plásnu 60 tisíc, tak a má nějaký chování, je slušný, teď to nechce házet do jedné kupiny, jako jo. Ale prostě, nevím, jak to říct diplomaticky, no, ale prostě... Kvalitní nemovitost si přiláká kvalitního zákazníka. Ano, ano, ano. Dobře. Vojto, fajn, děkuji moc krát za tohle dnešní natáčení. Děkujeme, že jste s námi zůstali až úplně do samotného závěru tohoto podcastu. A jestli víte o někom, kdo je v zahraničí, nebo máte tam kamaráda, nebo někoho, kohokoliv jiného, kdo chce pracovat tady v Brně a hledá bydlení, tak se může obrátit na Vojtu anebo na Foreigners Brno, Foreigners.cz. Tak děkujeme za poslech, sdílejte, lajkujte, dejte subscribe, budeme moc rádi. Ahoj. Ahoj.